Zdravíme všechny naše fanoušky a pro dnešek tady máme nový ukázkový box produktů Fontini. Tak se na to podíváme. Opravdu luxusně provedený. V krabici vidíte povrchovou řadu Garby, stejně jako Du. Máme tady ještě malé překvapení. Různé barvičky, kliček i se šroubky. Tak, vrátíme to zpátky. No a nakonec pro řadu Du ukázky různých druhů dřev. Aby si zákazník mohl opravdu do sytosti vybrat. Tak. To je vše a budu se těšit při dalším videu.